Ahoj děti, podíváme se na stranu 32 a prohlédneme si úvodní rámeček. Zamyslíme se nad tím, o čem ten rámeček je. Je o odčítání dvojciferných čísel a pozor za pomocí rozkladu. Znázorněné je to na číselné ose a za pomocí peněz, takže se podíváme na video, které nám to podrobněji vysvětlí. Takže číselná osa a příklad 64 minus 22. 64 si najdeme na číselné ose a budeme odčítat 22. Pozor, toho menčitele, menčenec, menčitel 22 je menčitel, rozdělíme na desítky a jednotky. Proč to takhle rozdělíme? Protože od 64 postupně odečteme nejdříve desítky. Takže bez 20, bez 10, bez 10 rovná se 44. A potom jednotky 44 minus 2 rovná se 42. Takže to byl rozklad a nyní 64 minus 22 na, za pomocí peněz. Takže 64, 6 deseti korun, 6 desítek, 4, 4 jednotky, 4 koruny, a budeme pokračovat minus 22. Takže 22, dvě desítky, dvě jednotky, jasně vidíme, rovná se 42. Tak a tady je všechno zopakováno. Odčítání za pomocí rozkladu. Rozložíme na desítky a jednotky, postupně odečteme, znázorněno na číselné ose, znázorněno za pomocí peněz, takže víme, čím si dokážeme pomoci a podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakrouškujte výsledky, které jsou větší než 35, takže abychom na to na konci nezapomněli, a jdeme počítat. Takže sloupeček A. 80 minus 50, jednoduchý příklad. 8 desítek minus 5 desítek jsou 3 desítky. 80 minus 50 rovná se 30. Ve sloupečku pokračujeme a pozor, příklad je vlastně skoro stejný, jenom tady nám přibyly jednotky. No, ale odčítáme pouze desítky, takže budeme se zajímat o odčítání desítek. 87 minus 50 rovná se. 30 a s jednotkami se vůbec nic nestalo 37. No a tady je příklad, který nám byl podobný vysvětlován ve videu. Takže já si ho stejným způsobem budu snažit vypočítat. 87 minus 53. Takže jak to tam bylo ukázáno 87 minus a teďka ten menšitel 53 byl rozdělen na desítky a postupně odečet. Odečten 87 minus 50 minus 3, takže postupně odečtu. 87 minus 50, to jsme počítali tady, rovná se 37. A nyní ještě odečteme zbývající jednotky. 37 minus 3 rovná se 34. Takže dopíšeme Výsledek, výborně. Takže to byl jeden sloupeček na ukázku, druhý sloupeček na ukázku. 50 minus 30, 20. 55 minus 30 rovná se 25. 55 minus 32. Rozložíme 55 minus 32 rovná se 55 minus 30 minus 2 rovná se 55 minus 30 rovná se 25 minus 2 rovná se 23. Takže 55 minus 32 rovná se 23. Ukázali jsme si dva sloupečky, C a D dokážete vypočítat sami, ale pozor, ještě tady máme druhou část úkolu větší než 35 zakroužkovat, čili to by mohlo být toto a z našich vypočítaných. Dále nic, no a na konci to vždycky všechno rychle zkontrolujeme. Ano, to, co jsme počítali, máme správně i zakrouškováno, no a já věřím tomu, že dokážete následující příklady odčítání dvojciferných čísel vypočítat sami.